Ve vypjatých zářijových dnech roku 1938 se skupina československých generálů v čele s náčelníkem hlavního štábu armády armádním generálem Ludvíkem Krejčím rozhodla vyjádřit svůj postoj k politické situaci. Generálové, velitelé polních armád Sergej Vojcechovský, Vojtě Hluža, ale v Prchala pověřili Krejčího, aby zaslal prezidentu Evardu Benešovi a vládě společně vypracované memorandum Nejvyšším politickým představitelům. Stalo se tak 9. září a obsah memoranda velmi naléhavě žádal o zakročení proti Henleinovským rozvratníkům a současně upozorňoval, že naše armáda je dostatečně připravena a že bezradnost vedení země a státu může mít neblahé následky. Nadešla osudová chvíle našeho národa, která vyžaduje osudových rozhodnutí. Cíl Německa je Černé moře. Pro náš národ nebude slitování, nebude-li se bránit. Bude bídáckým a všemu lidství se příčícím způsobem vyhlazen. Když zemřít, tak čestně. Končil text memoranda. 13. září na zasedání nejvyšší rady obrany státu upozorňoval generál Krejčí vícekrát prezidenta a členy rady k přijetí energických opatření. Aby nebyl ohrožen nástup jednotek do pohraničních opevnění. V souvislosti s tím není nezajímavé, že hlavní štáb připravil mimo jiné teze k jednání o součinnosti s pozemními a letickými silami rudé armády a také se uvažovalo o možném zapojení dobrovolníků cizinců i našich občanů do vojenských jednotek. Názory vojáků nebyly ovšem vzaty v úvahu a když 16. září prezident a vládla zamítli návrh hlavního štábu na povolání dvouročníků zálohy do zbraně, Povolán byl částečně jen jeden ročník. Ludvík Krejčí podal demisi. Prezidenty odmítl, abyť Krejčímu už předtím propůjčil pro případ války hodnost generalisima operujících armád, vztahy mezi oběma muži se staly ještě napjatějšími. Není známo, jestli se k Benešovi donesly i další úmysly Krejčího skupiny, která dokonce zvažovala variantu rozpustit parlament a politické strany. A převzít moc nadále s Benešem jako prezidentem. Vláda premiéra Hoji měla být zatčena a zahájit se měly konzultace se zahraničím, zejména pak se Sovětským svazem. Tato víra ve velkou východní zemi, spojence, nebyla u velké části naší generality prosta osobních pocitů. Dotyční generálové totiž působili v období 1916 až 1920 na ruském území v československých legích. A přes politické změny v Rusku vnímali toto jako oporu Slovanů. Mnozí vojáci cítili v Benešových krocích, nebo spíše v jeho pochybovačství a nerozhodnosti jakousi odevzdanost. Navíc znali jeho hodnocení armádní generality, o níž prezident řekl, že tam vidí několik dobrých divizionářů, velitelů divizí, ale žádného jedinečného vojevůdce. Nakonec Benešovi muselo vadit i to, že se nepolitická armáda pokoušela postavit politikům na odpor. Vyvrcholení napětí nastalo 29. a 30. září 1938, kdy generál Krejčí se spolními veliteli vrátil z válečného stanoviště hlavního štábu na zámku v Vračicích u Vyškova zpět do Prahy na Hrad. Ludvík Krejčí byl přesvědčen, že se lze mnichovskému diktátu postavit a dokládal, jak rychle armáda 100 zaujmout obraná postavení s tím, že bránit se bez cizí pomoci bude možno tři týdny až jeden měsíc. Toto také sdělil dálnopisem ministerskému předsedovi generálu Sirovému, a na to podobným způsobem v telegrafické depeši hlavě státu. Uváděl mimo jiné. Naše armáda asi ve dvou dnech bude úplně pohotová zadržet útok snad všech sil Německa bez velkého nebezpečí. Nepůjde-li proti nám Polsko. Bude velmi těžko naši zemi velmi dobře vyzbrojenou armádou s výbornou morálkou stáhnout, zejména z opevnění, a postavit ji před fakt, že bez jejího zásahu se stát oklešťuje. Je potřeba doplnit, že pro vojenské řešení v této fázi byly vedle krejčího skupiny také poslanci Rašín a Gottwald a také někteří další vojáci. Například bývalý náčelník hlavního štábu degradovaný v minulosti na vojína Rudolf Geidl Gaida bývalý plukovník jezdectva Věnceslav Krejčířík i plukovník generálního štábu Emanuel Moravec, pozdější protektorátní ministr školství a národní osvěty. Když se 30. září na hradě rozebírala situace po podpisu Mnichovské dohody, všichni přítomní až na ministra Petra Zenkla z rozpaky akceptovali daný stav. Ludvík Krejčí toliko konstatoval. Ustoupit přesile není nečestné. Už nemohl řídit případný boj. Zbyla mu role organizátora ústupu z hranice. Ani ne půl roku poté, na základě tlaku Německa, byl odvolán a penzionován. Stalo se tak 14 dnů před konečnou okupací Československé republiky 15. března 1939. Za protektorátu byl necelý rok vězněn, po válce jej definitivně penzionovali k 1. únoru 1947. Edward Beneš si dobře vše pamatoval. Po únoru 1948 byl Ludvík Krejčí degradován na vojína, odňata penze a živil se jako dělník. Zemřel v roce 1972 a je pochován v rodných Tuřanech u Brna. V roku 1990 mu byla navrácena in memoriam hodnost armádního generála.